protože když jim někdo dodá v uvozovkách ke střelbě takové náboje, jako to udělala firma Liglas, tak si asi žádná opozice na světě nenechá jen tak ujít nebo ležet ladem. Ta firma se prostě chovala nestandardně, její původně mateřská firma skončila v insolvenci, neměla odpovídající referenční zakázky, v jejich tvrzeních byly rozpory a to je podle mě ten hlavní problém, nedá se to svalovat na politiku. Uvádí analytička Českého rozhlasu. Zdar, tady Staroida. Vítám u takzvaného kartolku, což jsem vymyslel teďka po cestě. Točím to kvůli tomu, že to video, co jsem vydal předtímhle, asi jsem ho vydal už, tak trvalo dlouho, tak abych trochu naplnil tu mezeru nějakým dalším rychlým videem. A mám takový rychlý témata, který chci stihnout, než dojedu domů, takže nečekejte nic zázračného, spíš takový různý střípky a tak. Začnu Liglasem, protože jsem zrovna doposlouchal na radio žurnál Publicistiku, kde se to rozebíralo, já jsem to zmínil v tom novém videu, něco k tomu řeknu. Protože Liglas teda nesplnil ty podmínky, odvolávají se na to, že vlastně ta kyrgyzská vláda jim to nemůže vypovědět, protože tam byla nějaká dohoda, že spory se budou řešit nějakou 3měsíční domluvou že, a reklamace, ale oni údajně nesplnili tu základní podmínku smlouvy, že zaplatí ty prachy. A přitom i ten majitel tvrdil, když tehdy se do něj obávali média, že to zaplatí, že ty peníze budou a že prostě o tom nemá smysl pochybovat, ty to nezaplatí a chtějí jít do arbitráže. Takže nejenom, že už to vyvolalo ostudu a takový jako divný pocity z toho, že to podporoval ten Minář a ministerstvo průmyslu, tak teďka ještě udělá dvojitou ostudu, že prostě půjde do arbitráže s Kyrgyzstánem a předtím se odvolával na nějakou historii prostě vztahu s Kyrgyzstánem obchodník a teď to takhle jako na to hodí bobek. Takže děkujeme pane Smelíku a že nám děláte takovou ostudu. Tohle stříhám na začátek, i když jsem to řekl zpátky. Chtěl bych udělat ask nějaký druhý, už jsem měl jeden, měl. A teď je možná na to taková příležitost, takže prosím o vaše otázky na ten ask a nebudu si psát žádný sám, jako to dělával pstruh. Můžete sem do komentářů anebo na Facebook, kde to dám taky. Témata libovolný, takže vás o to prosím, chtěl bych to fakt nějak natočit, myslím si, že vás něco zajímat může. Určitě se podívejte na ten předchozí ask, kde jsou takové základní věci o mně. To je hlavně pro ty nový. Dneska jsem řešil nějaký komentář, který se mě ptal, proč točím na YouTube, tak jsem ho odkázal na tohleto video. Takže takhle bych to udělal. Takže ještě jednou hoďte mi nějaký ty dotazy a rád na ně odpovím. Vím, že třeba Dan Moravák má něco připravený. jsem ho instruoval. Tak to třeba bude jedna z těch otázek na tetování a tak. Tak, další věc. Trump a jeho proslov na OSN, to taky je teďka čerstvý, takže super. A hlavně co se týče Koreji, zase jsem na to točil takovýto idealistický video, tady máte náhled, který bylo s nadsázkou braný, protože tam stejně to spěje k nějakému jako eskalaci, k nějakému konfliktu a tak. On na tom projevu OSN tvrdil dost silně, že pokud prostě Korea bude pokračovat, pokud bude ohrožovat Spojený státy americký, tak bude Severní Korea zničena. Jo. Takhle to drsně řekl. A je to prostě takový diplomatický vyjádření. Ale do toho chci položit zajímavý rozhovor, který byl v Událostech komentářích včera, kámoš mě na to upozornil, kde byl nějaký bezpečnostní analytik, který máte jméno, to si vůbec nevzpomenu, a i v popisku je odkaz na ten rozhovor, který mluví o roli Číny. A k tomu mě i navedl vlastně článek od Farida Zakary v Respektu, taky o Severní Koreji. A tam je ta teorie, že ten zásah, pokud nějaký bude, tak bude ze strany Číny nakonec a ne ze strany Ameriky, že ten dává smysl, protože Čína říká, že nechce žádný vojenský konflikt na svých hranicích. Zároveň Čína nechce, aby byli Američani na jejich hranicích. Ale ta situace v té Koreji, to vypadá tak, že už je tak, jakoby, už překročila nějakou hranici. A právě ty vyjádření toho Trumpa a tak jsou tak, jakoby, silný, že ta Čína možná spíš přistoupí k vlastnímu zásahu, nějakému vojenskému a že se nahradí ten režim nějakým mírnějším, protože to chce mít aspoň ve své moci a nenechat Američani, aby tam rozhodli. A proto možná Amerika a Trump má tak silný vyjádření, protože chce vlastně motivovat tu Čínu, aby něco udělala. Jo? To můžou být i zákulisní věci. A proto to Trump takhle zostřuje. Další věc, co chci říct ještě zpátky k tomu předchozímu videu, jsem neřekl jenom, tak to střihnu pak na začátek. Ještě točil jsem to předchozí video a já jsem tam byl takový drsnej vůči tomu majiteli toho Ekolo a tak, to, já nevím, jako tak mě to zrovna přišlo na mysl. Takže bych to, ani to neberu nějak zpátky, ale prostě je to tak, že ty zákony nějakým způsobem platí. Pak jsem si totiž, že na to PC točil video, který teda
to komentoval tím stylem, který já jsem měl ten opačný názor, že prostě je blbej ten systém a to právo a že když nemůžu zveřejňovat ty fotky třeba v bazarech, že to je špatně. A byl tam nějaký zajímavý komentář pod tím PCO videem, že ten týpek, ten majitel, ten Dietrich, že byl v DVTV, což mě nějak minulo, nebo jsem to viděl, nepamatuju si, a že mluvil o tom, že vlastně, protože tam byl ten argument, že měl tu fotku dát policii, ty záznamy a ty by to vyřešili. A on tam mluvil v tom DVTV o tom, že měli pak nějakou další krádež a už to takhle udělali, protože nechtěli pokutu a ta policie to kolo našla. Takže jak jsem tam mluvil o té nedůvěře policii a tak, tak to úplně na místě není. A je vidět, že prostě ten postup tam nějaký jakoby je a to zveřejňování prostě košer není. Tak. Ještě nejsem doma, to video bylo takový krátký a napadlo mě ještě jedno téma, co sem teda vložím, a už ani nevím, kam to střihnu, je to druhý takový radikální střih. Já jsem naznačil na Facebooku, a i to bylo trošku vidět teda na tom minulém videu, že chci provést nějaký změny a nějak mám takový motivace různý od těch hejtrů a tak. Tak jenom to chci trochu říct, abych to trochu dal do nějakého kontextu, abyste třeba to mohli nějak sledovat a nějak třeba konstruktivně mě komentovat, to bych byl moc rád. Jde o to, že to chci nějak posunout jakoby kvalitativně. Například chci kratší videa trochu, což se mi to minulého zase nepovedlo. Chci trošku zlepšit projev, aby byl takový jako neutáhnej svěžnější, takže tam možná bude víc střihu, což je zase vidět u toho minulého videa. Chci i trochu jak vylepšit edit, jo? Možná to pak bude stát víc času, což taky zase bylo znát. Zatím, co jsem tam udělal v tom minulém videu, to byly takový jakoby pokusy, jo? Já nejsem moc na tohle, já nevím, jo? Úplně kreativní, takže spíš tak, co mě napadne. Takže to se tam může projevit, něco, co trochu jakoby vizualizuje to video, když už se na to koukáte, třeba nejenom posloucháte, ale ne jen tak zbůhdarma, jo, fakt bych to chtěl koncipovat, že když už to je další video, tak aby to mělo nějakou jakoby linku, aby to šlo sledovat a tak. Takže tolik k tomu a uvidíme jakoby, co z toho bude, ještě chci. Plánuju nějak trochu hybnout s grafikou kanálu i třeba s tou znělkou a tak. Chci si na to domluvit s kámošem grafikem. Takže něco takového taky a obecně ten koncept bych měl nějak prostě, nevím, už mě napadlo nějaký jako nosný, jako nějaký středobod a pak na to téma točit. Ale to zatím nebudu úplně prozrazovat. Takže toliko k tomu a přejdem na ty další věci, které už jsem sice natočil, ale následujou zatímhle. Takže tak. Korea, Trump. Ještě jsem chtěl něco, ale ne, dobrý. Tak jo, takže to je všechno, to je tenhle ten rychlý car talk. A aspoň nemusím dávat tolik věcí do toho, do titulku. A jsem zvědavý na ty reakce na to předchozí video. A u nějakého pořádného tématu se uvidíme příště, hoďte like, pokud se vám i tohle krátký líbilo. A koukněte se na Facebook, Twitter a Instagram, dejte mi tam follow a těším se u dalšího videa. Čau!